Vážení diváci, vítám vás u nového videa. Zase je to trošku něco jiného a takového překvapivého, nechtěl jsem to moc točit. Vůbec jsem netušil, že to budu točit, a nakonec to tak je. O co teda dneska jde, co se tu děje? Máme tu fokusa, teď jsem ho tu zvedal, já jsem si takový luxusní polínka, aby ho bezpečně zvedl, aby na mě nespad. Fokus, tenhle fokus je u mý přítelkyně a má jsem takový zádrhel, že když otevřem dveře, sam to půjde, jak je to zvedlý. Jo, jde. Lze nám řadit pouze dopředu a dozadu, jo? Takže si dáme jedna a dvě. No, asi nevím, čeho je, tři, čtyři? Ne, jedna a dvě myslím, že to jde. Nic jiného prostě nejde. Ta šalpáka je zatuhlá. Tady u toho auta je takový zádrhel, že nemáte převodovku tady, ale převodovka je vedle motoru. Tady tahle blbě prostě. Tady pod těma krámama někde se to nachází. A od té páky vedou k lanu vody a ty vedou do té převodovky. Tu už jsem našel, tady je taková krabička, je to šikovně udělaný na takovýhle packy, takže se to sundáte hravě. A tam je, buďte tam se mnou, tady je takovýhle mechanismus, jsou tam nějaký dvě táhla. Nevím, jestli jedno z nich není spojka, musím to ještě na to kouknout. Jo, tři dokonce, tady další nahoře, jestli to bude vidět. No, takže to musíme nějak rozdělat, nebo ještě kouknout tamhle dozadu. Na čelpáku jste mi nějaký klacek třeba zasekli nebo něco, projít to a uvidíme, co se s tím dá dělat. Tady ještě jsem vám chtěl ukázat, to jsem ještě nikdy neviděl, tahle vysypaný chladič, jo? Jak tady jsou ty vodorovné mřížky, v tom je takový, jakoby lamely, nebo bych to nazval, tady to je úplně vysypaný. Takže tohle auto je evidentně na dojetí, ale nepatrně jsem pokročil, vyndal jsem si v kabině krytku řadicí páky, koule, tam je šrobovací, takže vyšrobovat kouly, tohle tam je na příchytkách, vycvaknout úplně v pohodě. Nejhorší na tom je, a to je taky brnkačka, odpojit konektor na tu kontrolu trakce, nebo co to tam je. No, dále jsem si vyndal z, no tady máme blbé světlo, takže to je taky špatně vidět, vyndal jsem si tohleto táhlo z tohle čepu a zjistil jsem, že mechanismu závada není, páka jde nádherně, levá, pravá, prostě žádný problém není. Takže to máme zatuhlý buď někde cestou, anebo někde v převodovce. Takže musíme se vrátit pod auto a hledat závadu tam. Tak, zapojil jsem si zpátky lanovod, pro změnu jsem si ho vypojil u převodovky a trošku mě děsí tohleto, ono to normálně funguje. Takže lanovody vypadají, že jsou v pořádku, to vypadá, že normálně seklá převodovka. Takže dnešní video končí, žádný seřízení táhel, ani výměnu vám neukážu, protože je přitřená převodovka, asi ztratila volej a drblo se to tam už, takže hold Focus pojede na svoji poslední jízdu, nejspíš společně tam s tím červeným Oplem a pojedu na svou poslední cestu do Hutí. Takže to je pro dnešek vše, mějte se hezky a u dalšího videa zase někdy ahoj.